Tak co, začneme už? Jo. Začneme. No tak je. Tak my začínáme. Přátelé, já vás vítám. A samozřejmě Liška taky. Liška. Liška taky. Vás vítá u dalšího hororového pátku. A dneska ze hry Case 2 Animatronics Survival. Case 1 jsem nehrál. Nevím, proč. Protože máme na Steamu jen dvojku. Má to přibližně stejně dobrý hodnocení. Tak jsem na to fakt zvědavý. A jsem na to hodně zvědavý. Vypadá to docela strašidelně. Já jsem teda to nehrál vůbec. Ani tuhle tu dvojku, teda mimochodem, aby jsme si to jako rovnou na začátek řekli. Video jsem z toho viděl třeba dohromady tak jako minutu, 2 minuty gameplaye, jenom abych viděl, jestli jo, jestli to za to stojí. A řekl jsem si, jo, to za to stojí. Takže OK, takže jsme ve hře. Já už jsem takhle se tady překliknul, takže už byste ji měli krásně, nebo děsivě, nebo hrozně slyšet, to nevím. Prostě byste ji měli slyšet. Ono samozřejmě záleží na tom, ty zvuky jsou taky podivný. A rovnou se do toho asi pustíme, protože nač samozřejmě čekat, že? Dáme si novou hru, vidíte, fakt jsem nic nehrál. Je tady nějaký donut story, což jsem jenom na to kliknul, co to je. A je hardcore mod, tak to hrát dneska nebudem. Donut story je jenom nějaká jako retro hříčka taková, na to jsem kliknul jenom, abych viděl, co to je. Abych byl seznámený s tou hrou, jo? Jenom abyste neřekli, Martine, ty o té hře nic nevíš. To kdybyste řekli, tak máte pravdu, jo? Jenom tak mimochodem, ale takhle jsem aspoň mohl frajeřit, že vím, co je donut story. Tak, epizoda 1. Hele, ještě než kliknu na to, tak všichni mě tady zdravíte, já samozřejmě zdravím i vás, všechny děkuju, že tady jste, doufám, že vás tady bude co možná nejvíc, doufám, že tady bude co možná nejvíc palcátů nahoru a že si to co možná nejvíce užijeme. Stream, předpokládám, že třeba aspoň tak hodinku bude trvat, uvidíme, jak nám to třeba se stane, že to dohraje. Jo, nedohrajem, protože ono to ještě není celý. Epizoda 4 a 5 ještě nejsou, no tak hele, ha, tak uvidíme, uvidíme. Záznam z toho samozřejmě bude. A ahoj, náhodou mi YouTube doporučil tvůj stream s jeden z mála českých YouTuberů, ke kterým se vracím. GMS je pro mě prostě dobrá nostalgie. Já ti děkuji, moc krát ti děkuji, moc si to vážím a doufám, že se budeš vracet i nadále. A budu rád samozřejmě, když tam dáš třeba odběr, pokud nemáš, když ti to doporučil jen tak YouTube, nebo ten zvoneček, že jo, vlastně. Jo, tohle to já jako nepromuju moc, ale tak hele, všichni dejte zvoneček, jo. Ať víte, jo, když něco nahraju nebo streamu, nebo tak ať víte prostě. A že teďko toho není jako úplně málo, neříkám, že jsem nejaktivnější, co jsem kdy v životě byl, to určitě ne, ale videa a streamy relativně jsou. Měl být streamy ve středu, ale pak mi tak rozbolela hlava, že jsem ho zase zrušil, chvíli tam byl veřejně, ale pak jsem ho zrušil. Tak, jak se máš, Marťo? Mám se výborně. Kde je Liška? Liška tady už byla, už nás zdravila všechny, tady Lenci je s námi, jo? Tak je tady, nebojte se, nebojte se. Tak, jak se jmenuje ta liška? Ta liška se jmenuje Liška. Co je na tom nepochopitelný? Dobrý, hele, dáme si epizodu. Všechny předchozí uložené pozice budou smazaný. Jsi si jistý? No, vzhledem k tomu, že žádný nemám, tak si nejsem jistý. No dobře, tak se asi musím být jistý. OK, jsem fakt zvědavý. Přemýšlel jsem, jestli mám dát na náhledovku tenhle obrázek, nebo ten, co tam vidíte. Nakonec jsem zvolil tam ten, co tam vidíte. Mně přišel takový víc pekelnější. To vypadá dobře. Jsem na to fakt zvědavý, jaký to bude. Protože má to dobrý hodnocení. Vypadá to brutálně. Mě taky zajímalo. Já doufám, že hru slyšíte dobře. Věřím, že jo. Zdravím tě a dávám like. Já tě zdravím a děkuji ti za ten like. Tak, OK. Takže. Matthew, if this is a joke, I'll kill Co? you. OK, můžu brát věci. Mám vzít baterku. Baterka leží tady. Mám se skrčit a vzít baterku. OK, takže máme baterku. Haha, za to by to chtěl nějaký achievement, ne? OK, tohle je. Co to je? Nevím. Hrníček, OK. A když vezmu hrníček, tak se mi vypne baterka. No tak dobře, no. Počítač, výborně. Podobnej jsem měl. Ve třetí třídě. Základce. A výborně. A můžu vypnout baterku? Je,
jo, pravým tlačítkem vypínám baterku. Dobrý, dobrý, dobrý. Pamatuju si doby, když jsem každý den znovu a znovu koukal na Just Cause, na GMS rovná se staré, dobré časy. Dalibore, já si tě myslím pamatuju, prostě z nějakých komentářů a tak. Tak děkuju, děkuju. Já si to vážím. Dobrý, tak jdem dál. Okay. No dobrý, no. Snad to bude strašidelný, já samozřejmě... Ježišmarja. Doufám, že jste mi věřili tu moji reakci. Tak, tamhle asi mám jít, ale já se ještě tady kouknu na quality. A jo, jasný. Hele, bejt to Doom 3, tak se tady uvidím jako démon. Je dobrý, že se vidím teda mimochodem. A vidím se, byť se vidím jako pixelovatě, tak to je asi věrnej. Počkej, schválně. Jo, je to dobrý. Fajn, super. Tak jsem... Třikrát jsem za hru dostal lepáka dveřma tady od záchodu. To je den, co? Počkej, já jsem se nekouknul, jestli tam není nějaká dobrůdka. Čau, zdravím tě, Marťo, co jsem přišel? Zatím skoro o nic. Haló? Proč jsou tady mříže? Hele, když jste někde a na oknech jsou mříže, tak je to vždycky blbý. To se jako řekněme na rovinu, jo. Tak, na takových místech prostě většinou nechcete bejt. Pokud nejste venku. Halo? Jako bych něco slyšel. Zahraj si někdy GTA San Andreas? Ale jo. No, tak tohle to byl úplně teda zbytečná ztráta času, podle mě. Jo, tohle nefunguje. OK, dobrý. No tak jdem dál. Fajn. Nazar Martine, já jsem o tobě tak dlouho neslyšel, jsem rád, že stále natáčíš, ale musím říct, že mi GMS videa chybí. Děkuji ti, Tigre, nemusí ti chybět, teď tady je úplně stejný obsah jako na GMS videích. A to, že tady je teďko míní Lukáš, tak to by bylo, i kdyby jsme pokračovali na GMS videích, protože Lukáš prostě nemá čas. To byl také jeden z důvodů, proč jsem se přesunul na vlastní kanál, protože Lukáš prostě... Co to je za... Hele, ale tohle je na té náhledovce. No tak vidíte? Je to korektní. Dobrý, OK. Tak, asi se mi to uložilo. Super, tady nějaká díra v zemi, protože proč sakra ne, že jo? Jako já tam samozřejmě půjdu. Já jenom se teď... Dobře, zamknu to, já se tady chci... Podivný. Jo, dobrý, tak tamhle už nejdu a radši to prohledám tady nejdřív. Chápeš, že už to bude 6 let od GTA 5? Jakých 6 let od GTA 5? GTA 5 vyšla před 9 lety. 2013 původně. Na PS3 a Xboxu 360. A na PS3 jsme ji poprvé hráli. Hele, tady je ten penězek. A k čemu jsou ty penězky? Vzal jsem druhý a zatím nic. Můžu tam... já se můžu rozhodnout, jestli chci skočit do té díry. Naše postava hlavní říká, že si nemyslí, že je to dobrý nápad. To tě asi bude nahánět. Asi jo, no. Já souhlasím s tím, že to není dobrý nápad skočit do té díry, ale možná, že to bude lepší nápad, než se nechat pod... nůž! Vážně, jako nevidíš důvod, proč si vzít nůž, když tam leží mrtvola? Jako vážně? Jsi hlavní hrdina z Outlastu, nebo co? Hele, tady jsou vidle, ale ne, nebudu to brát, ty vledy. Ne, ježišmarja, teď po mě jdou nějaký jenom podivný lidi, teď já to... Na co vidle radši uteču? Pacifisti, prosím. Shit. I need to go back to the office and call the police. No akorát, že je zamčeno, že jo? Kdyby se měl nůž, tak se možná přes tohle to dostanu, ale ne. Nevidím důvod, proč bych si bral nůž, blablabla. Super. Mám tablet. Čumte, jo? To jsem já? Je dobrý. Kde je kamera? Tamhle. OK, to je dobrý. S tím nožem to určitě mrtvolu zabil. S tvrdým. A proč se... Jo, takhle. Tabulátorem na full screen. OK. Hustý. Tak tady je díra, jasný. Tady je ta chodba.
No connection, no connection, no connection. Proč no connection? Ne? Proč je najednou všude no connection? Ah! Ha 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 ha. Okej, okej. No, ono já se na tento kanál dnes asi dívám poprvé, protože jsem se jako malý díval na GMS a potom mě nějak to přestalo bavit, ale vidím, že se asi vrátím zpátky k sledování. Já ti mnohokrát děkuji, díky moc. A určitě se jako nemusíš bát, že by tady nebyly... Jo, mám zapnout rádio v A5C, jo. Že by tady nebyl Lukáš. Je tady a jako zpětně za ty roky, co tady nahrávám, je tady s Lukášem hodně, hodně videí, takže se nemusíš bát, že by tady nebyl. Já se s ním samozřejmě, když je čas... Do prčic! Hello, kitty! Oh-oh! Ne? Oh-oh! No tak jo. Co se děje? Já vím, co se děje. Proč jde po mně? Ah! Ok, já se asi musím schovat, že jo, předpokládám. Já mám kameru, takže jasný, já vlastně se vidím, takže, tak, ok. Jasný. Tak hele, sledujte. Já se tady vidím. Tyhle, drž hubu. Vidíte ho? Já ho teda nevidím. To tam je. Je tam malinko vidět. Koukejte. Můžete tyko ovládat? Já se tyko nemůžu ovládat. Co říkáš na nový film Uncharted, pokud jsi ho viděl? Neviděl a ani ho nemám v plánu vidět. Ne, špatně! Do prčic, ty vogo! Se hrozně blbě ovládá totiž. Vy se pořád rozhlížíte tou myší, že jo? Tak počkejte. Dobrý, teď to zvládne. Mě by zajímalo, jestli on vidí tu baterku, protože s tou baterkou já se uvidím určitě na té kameře líp. Tak schválně, jo? Já nechám zapnout baterku a uvidíme prostě. Tak. Já si myslím, že teďko bychom to mohli zvládnout. Tak on jde zase tamhle. Mám se vrátit do security room a zavolat policii. OK. Tak on půjde teďko sem. Aha. Ne, zase mě viděl. Ty bogo! No tak tohle to bude veselý. Zahraješ zase někdy Monstrum? Byla to sranda. Já vůbec jako nechápu, jak Monstrum ve vás zanechalo takovejhle jako pocit. Jako dobrý, jo, samozřejmě super, ale je to pro mě docela s podivem. Že mi to přišlo jako taková jako hodně obyčejná hra a prostě jednou za čas si někdo vždycky vzpomene na Monstrum a zeptá se mě, jestli v tom budu pokračovat. Jakože mě to na jednu stranu samozřejmě těší, jo, ale... Hele, dobrý. Dobrý. Tak, fajn, ok. Super. Tak jdem zpátky. No, doufám, že tady na mě nevyskočí jako ten šupák. Hnusnej. Ha! Vypadá jako nějaký duch, bubu. A někdo mi tady volá, no to je super. Tak já si tady zavřu, jo? Jo, zamknout? Jo, jsou zamčený. You know, Jack, you and I have a mutual friend. Yeah. The Undertaker will be waiting for you when I get out of here. Další mince? You're still in the mood for jokes, I see. But that won't be for long. I'm sorry, but the police always have more important things to do. Já si pamatuju, jak ty s Lukem... Wait. Looks like he's cut the power to the building. Oh, nah. Even if I wanted to go through the main exit, I wouldn't be able to get there. Oh, nah. Já si pamatuju...
No a jako, že co jsem tady jako měl udělat? Co jsem tady jako měl udělat? Jsem se měl schovat mě? Ty foko. Hrozný. Ale já se schovám tady za dveře, jo? Jestli to pomůže. To jsem fakt zvědavej. Tak to nepomohlo. Tak pod stůl. OK. Even if I wanted to go through the main exit, I wouldn't be able to get there. Aha, to funguje, dobrý. Tak, já si pamatuju, jak ty s Lukem jste hráli GTA 4 online, to byly starý dobrý časy, budeš zase někdy hrát GTA 4 online? Budem určitě hrát ještě GTAčko, jako pětka, tak čtyřka. Asi při 4 měsíci jsem se znovu koukal na Spinters, jak si hrál s Lukášem. Celkem hodně jsem se u toho pobavil. Možná byste mohli zkusit natočit SnowRunner. Já nevím, máme natočený nějaký díl. Myslím si, že 5 speciálů s Lukášem plus nějaký jsem natáčel ještě já sám. Pár dní zpátky jsem dělal livestream velký, kde jsem rozdával 40 her za 40 000 odběratelů a právě jsem hrál u toho SnowRunner. Ale Donut Story, tak to já nechci. Jak se z toho jde pryč? Já to nechci. Tak dobrý. A SnowRunnery a i nějaký streamy jsem z toho dělal. Takže SnowRunnery ano, SnowRunnery dělám. A jak bude čas s Lukášem, tak určitě natočíme. Ježíš, zas tato hra. Tuhle hororovku jsem už dlouho neviděl. To je dobře. Dobrý den. Tak, já teďko potřebuji teda nahodit generátor. A co já sakra vím, kde to je, ty voga. Haló? Můžu to nějak? Počkej, ty vole, teď tamhle je rozbitý světlo. Do prčic. Dopravní podniku Simtové, já ti děkuji za příspěvek. díky moc. Ty a Lukáš je nejlepší parta. Děkujeme. MC3334 král. Tě vítáme mezi kulichy, děkuji ti, že jsi se stal členem, samozřejmě všichni, kteří se stanou členem, tak já vám mnohokrát z celého srdce děkuji. Máte přístup k různým výhodám podle toho, v jaké úrovni se stanete, ale už od té nejnižší máte přístup k relativně spoustě speciálních smajlíků. Ne, budeš někdy hrát Red Dead nebo Just Cause 3, 2, ano. Obojí 3. Tak, fajn. Ale, exit. A tam, abych se dostal, warning. OK, tak tam asi musím jít, že ano. Tadyhle to určitě, jasně, zamčeno. Jak se vám to zatím líbí, tato hra? Jak se vám líbí? Co na ní říkáte? Mně se docela líbí. Taková jako jednohubka asi. Ale docela se mi líbí. A možná si někdy kouknu i na ten první díl potom. Na to potřebuji kartu. OK. Tady by mohla být. To je taky zamčený. Všechno zamčený. Bude někdy struggling nebo pinball arcade? Struggling jsme nahrávali s Lukášem jeden díl. A nevím, jestli v tom budeme pokračovat upřímně. Spíš ne. Ale možná. A pinball game to nevím. Celkem dost si vážím tvé tvorby, protože jsem na tobě vyrůstal a ještě si pamatuju starou Trackmány. Hele, tak jestli si pamatuješ starou Trackmány, tak není to vlastně tak dávno, co já jsem tu mapu, tu Nitram Mania dodělal. A uveřejnil jsem s tím video a je tam odkaz na stažení té trati. Můžeš si ji teda stáhnout, zahrát, překonat rekord, který jsem dal já, což nebude zase tak těžký, to byl nějakých 3/4 hodiny, protože jeden člověk to hnedka druhý den překonal asi na 17 minut. Takže to bylo fakt výborný, to mě potěšilo. Ne, samozřejmě klobouk dolů, všechny čest, jo. Takže můžeš si to samozřejmě taky zkusit. Mně se zatím líbí moc, to jsem moc rád, zdravím a přeju krásný večer. Ahoj Honzo, ahoj, díky, že tady seš, taky zdravím. Tak je tady pořád ten cviňucha? Není tady.
Hej ty. To jsou velký stopy, tyjo. Ten má boty teda. Já mám teda 46 normálně, ale tohle z toho... Tohle je určitě větší než 46, pokud teda nereju křichtem v zemi, což nereju. MC 3334 krále, děkuji ti za krom toho, že jsi členem, tak ještě takhle příspěvek. Díky moc, vážím si toho. Díky, díky, všechno zamčený. Rádio tady můžu zapnout. No, to je, jako ne, k čemu tohle je to prohlížení těch předmětů tady? Už párkrát jsem slyšel, že vás lidé objevili díky GTA. Já objevil GTA díky vám. Hele, a tak to je pěkná pochvala. Toho si vážím, toho si fakt moc vážím. Rád bych si zahrál tvoji mapu, ale starou Trackmany nemám. Ale nevadí, mě spíše baví ty videa. Dobře, dobře, dobře. To nevadí. Hele, až budou nějaký slevy na Steamu, tak Trackmany tam určitě půjde pořídit za relativně malej peníz, takže pokud by tě to jako lákalo, tak samozřejmě můžeš, ale když říkáš, že tě hlavně baví ty videa, tak samozřejmě hlavně ty videa. Tak já předpokládám, že bych tady někde měl najít nějakou tu kartu, která, nebo klíč, nebo něco, co mi otevře. Ale tohle nejde otevřít, tyhle ty. Zkuste s Lukášem natočit GTA 5 a baba. Jakože babu, jo, jak tam hrajem. Na babu. No to tam děláme pravidelně, tak to... A? Mimochodem, pro nově příchozí, kteří tady jsou na mém kanálu nově, třeba jako Tiger, tak mám i druhýho Lukáše, to aby se mi to dobře pamatovalo. Přemýšlím, tam je díra prostě, tam je asi díra. Mám i druhýho Lukáše, se kterým občas taky něco natáčíme spolu třeba Warzone a máme spolu každý měsíc takový podcast, kde zhodnotíme vždycky ten měsíc, případně řekneme, na co se těšíme. Takže pokud by tě bavilo si jen tak jako poslouchat třeba 2-3 hodinky vždycky každý měsíc, tak je možnost tam. No já teďko vlastně nevím, kudy kam. MC 3334 3334. Tak. Zkoukám, že zkouší smajlíky. Daniele, hezký večer, tobě taky, díky, že tady seš, díky teda, že jsi členem samozřejmě, talíř, a já ty ale skříníř, ne, dobře, tady zamčeno, ty bogo, já se prostě potřebuju, všechno je zamčený, já potřebuju teda vyvolat teďko něco, jak se dostat dál, e-card, jasně, ty vole, něco tady vrže. A tam je zelený. Jasně, to asi musí vždycky svítit, protože exit, ale... Jsi mi řekl, hele, mince. To je super, ale zatím jsem nepochopil, k čemu jsou. To bude možná jenom nějaký achievement. A tohle to taky jako nevím, proč si můžu některé předměty prohlížet a vlastně jediný, co s nima, nebo co jsem zatím tak zjistil, s nima dělat je, že prostě položím zpátky. Šroubovák. OK. To je prostě šperháček. OK, dobře. A můžu tady ten exit? To asi ne, co? Já jsem si to myslel. Dobrý, hele. Tak ale... postoupili jsme trošku dál. Ježiš, já si teď vzpomínám na User Daddy s Lukášem, to byla taky povedená série, určitě se kouknu i na druhý kanál. Hele, on je nový User Daddy a natáčíme to. Jak je možnost, tak natáčíme, takže podívej se. A klasický oblivionský, falloutovský otvírání zámku. Ne? Ojoj. To je hodnej medvídek. Píšete, že nejsou lagy. Asi tady někdo psal, že jsou lagy. Já to tady vidím. Nejsou, jo? Nejsou. A vidím tady i jakoby data, nějaký statistiky. Okay. Yeah. And I gave my multipass to Matthew.
The warehouse manager should have a key card as well. Daniele, mnohokrát ti děkuji. Díky moc. Plácnem si. Takže. Kde je warehouse? Já vím. Tak jdem dál, uvidíme. Z toho, co jsem zatím umřel, a tady jsou otevřené dveře. Dobře, sem půjdem. Tak mi přišlo, že se to ukládá docela často, což je dobrý, samozřejmě. Při takovýhle hře, kde vás to prostě může okamžitě zrušit. Hele. Natočíš ještě hrot? Natočím, určitě. Já jsem to streamoval, že jo, na to narážíš samozřejmě. Pak jsem říkal, že to dohraju, což už jsem v ten moment nedohrál potom, protože jsem si řekl, hele, víte co, já radši počkám, až tam přibude víc obsahu do týry. Mezitím tam přibyly levely, zbraně a tak, takže ještě počkám. Tu hru jsem pokryl hnedka ze začátku, co byla úplně nová, a říkám si, fajn, OK. Jo, warehouse, tak jsme tam. A počkám, až tam prostě ještě přibudou nějaký věci a pak to určitě natočím. Někdo se ptal, jestli je tady se mnou Liška, tak samozřejmě tady se mnou je, jako každý hororový pátek. Liška prostě vylézá vždycky na horor... Vždycky a jen na hororový pátek. OK. Pohoda. Dostal jsem krabicí do držky. Zkus s Lukášem natočit Forest, je to... Je to přežít a je to sranda. Je to přežít a je to sranda. Aha, aha, aha. Forest s Lukášem, hele, nevím, já jsem to měl v plánu, ale pak už jsem se k tomu nějak nedostal a... No tak tam vím, že jako jít nemám. Easy way. Ano. Zjistil jsem to jednoduchou cestou, takže jsem se nechal zabít. Ale tady nepodlezu, jo, dobře. A kdybych to proběhnul? Nejde to proběhnout, jo. Tak to je teda, to je bídný, bídný. Jedna věc, co musím teďko pochválit, a co mě štvalo hrozně enormně na Windows 11, který já používám docela už, no několik měsíců prostě, takže na druhé ploše, nebyly na liště hodiny, prostě to nepochopíte, jo. A teď já vždycky, když jsem streamoval, tak protože na té druhé liště nebyly hodiny, tak jsem se musel takhle kouknout na telefon, říkal jsem si, a dobrý, tak už streamuju tolik a tolik a tolik, abych to... A teď tady vidím hodiny, takže, konečně. Tak já čekám, že tady na mě něco vybavne, teda. Jak se jmenuje ta postava, co tě nahání, co já vím? Vůbec netuším. On jí říkal děsivá hračka. Ne, to byla ta, která tam byla to. Byla za tím sklem, že jo. To byla děsivá hračka. Tak tady. Ty jo, ale víte co? Víte, co mi tohle z toho evokuje? Že mě tady někdo bude nahánět a já budu tady přebíhat to. Proč mi to připomíná Five Nights at Freddy's, ale strašidelnější? No tak díky těm, že jo? Díky těm... Hračkám, jo, který tadyhle nás nahánějí, tak to jsou jasný jako, podle mě je to jasně reference na Five Nights at Freddy's, nebo si to nedovedu jinak jako vysvětlit. Zahraješ si zase s Lukášem Lunch Lady? A někdy jo, to nás bavilo. A relativně nám to i šlo, na to, že jsme to vlastně skoro nehráli. Tak myslím si, že je docela dobrý. Ježiš, jsem to namířil na sebe a vyfutil jsem se, jo? Tak teď tam za mnou někdo bude stát, že jo? Vezmu fotku a někdo tam za mnou bude stát. Co se stalo? Ta hra se sekla mimochodem, jo? Já nemůžu nic dělat. Do prčic. No fakt, že? Jsem nečekal. Ani escape nefunguje. Jsem se vyfotil tak moc, že ta hra to neunesla. OK. Dobře. No, hele, říkal jsem, že se to ukládá často, takže Alt F4 bohužel. A hnedka se do toho vrátíme.
Tak já jenom počkám, až se mi tady uploadu savey a jdeme pokračovat v té hře. Tak, teď už jí tam... Byste měli vidět? Ne? Jo, teď už jí tam vidíte, dáme si load game, načítá se to. Já předpokládám, že budeme skoro na stejném místě, co jsme se tam zasekli. Ano, jo, super. Dobrý, je, yeah, no dobrý, tak to tady projdeme, hele, tadyhle jsem jasný, víme, že sem nemáme, ale taky víme, že se to tady dá už projít určitě rychlejc, ale baterka se hýbe. No, jako jo, ona se ta hra jakože splynula, ale nešlo nic dělat, ani escape nešel dát. Takhle a tadyhle se dá prolézt, tak a jdem tam, ok. Takže jsme ztratili tak minutu a půl, podle mě. Tak, foťák vzít, ale musíme. All these new gadgets, everyone is a photographer now. People take photos everywhere. Five Nights at Freddy's dříve bylo celkem dobrý a je trochu strašidelný. Teď ten security breach je dobrý, ale vůbec to není strašidelný. Jo, tak to se stalo automaticky, dobře. A, vidíte, teď mi to tam ukazuje a někdo za mnou bude stát, že... No jasný, já jsem to věděl. Tenhle ten šupák. Jsem to tušil. Ajaj. Ajaj. Už tady někde jde. Jo, tamhle. Hele. Bojte se. Vám, že jo? Bojte se. Já nevím, jestli u něj jako vidějí baterku. Asi jo? Tamhle je. Okej. Jsem fakt zvědavý. To byla docela dobrá. Tamhle podle mě. Jo, tamhle je. Kam jde? Myslím, že dobrý. Můžu zavřít? Jo. OK. Já pevně doufám, že jsme to zvládli. Tohle bylo docela napínavý dost. Já nemám? Počkej, co? Ty vole, dobře, tak jsme to nezvládli. On má kartu. No dobrý, no. Padne to na mě pořád? Je, asi jo. Tam je. No. OK. Jo, má kartu. On to umí podlejzat. To je parchant.
No tak mě zajímá, hodláš brzy udělat merch, nebo máš nějaké představy? Hele, rád bych, ale všechno mi hrozně dlouho trvá. Rád bych, já se... A mám spousty práce, jiný práce, ale rád bych, ano. Ty vogo, no dobrý, ale jak se jako odsaď teďka mám dostat, když on, jo, on je teďka zase někde jinde. OK. To je ke mně, nebo? Jo, jde ode mě, OK, dobře, tak já jdu za ním. Schválně, jo. Já pořád si nejsem jistý, jak mohu nebo nemohu nakládat s tou baterkou totiž. Vy asi vidíte pěkný kulový, ale to je v pořádku, já taky vidím pěkný kulový. Já nevidím ani pěkný, já vidím prostě jenom kulový. Kde se dá proklouznout? Dá se tady proklouznout, super. No já ani nevím, kde je ty, tadyhle. Tamhle to musím vzít, to je karta. A na ocásku, hajzle jeden. Dej mi to. Mám. Ne! Ah! Skoro bylo. Kdyby se to uložilo teďko. Kdybych měl kartičku, to by bylo super. To by bylo bezvadný. No, neuložilo. To prčec. Ahoj Marčo, jsem rád, že vysíláš umřel mi pejsek. To mě mrzí samozřejmě. Tak snad ti to aspoň trošku náladu zvedne. Malinko. Když už nic jiného. A tam je. Zlikeren. Ou, proč jde sem? To nemá jít. To nemá jít. To nemá jít. Chcípě, ne! On chodí úplně pořád jinak. To je teda hrozí. Není se tady nedá prostě jim nějak jako zrhnout, mi přijde. Nevím, jako jestli mě, on mě viděl teďko třeba, tak proto šel zpátky. Hele, ale tady je kousíček ode mě. No. Nejde mi to. To prčic. Ach jo. Martě, mám 3% na mobilu, nabíječku nemám. Co mám dělat? Čekat, až se ti vybije telefon. Co ti jako mám říct na to? Myslíš, že jsem nějaký zázračný generátor energie? No dobrý, no, takže teď jsem podle mě v pytli, protože jestli on půjde sem. No. Tak já tady projít já nemůžu. Vidíte? Nemůžu. Dobrý, že já tady nemůžu vykoukávat. Jo, dobrý, ale tak fajn. Nejde sem. Jak se máš, Martine? Mám se fajn. A rád bych se dostal už přes tuhle pasáž. To by bylo úplně žůžola bůžu. A vy se neotáčej, hajzle jeden. No prčic, proč se otočil? No a je za mnou, že jo? Ježišmarja! To je parchant, hnusnej, nechutnej parchant, to je. Hrozný. Docela těžký.
Martin je pouze generátor pozitivní energie, elektrické už asi ne. Už! A že jsem dřív byl. Kde zase je, ty vole? Nejhorší, že umí podlejzat tadyhle. Já jsem čekal, že to nebude umět. A je to chytré, hnusné skřeto zvíře. Hajzl. Až mi je tato hra. O zabijáckých hračkách, který po mně se jdou. A hele, teďka kouká na mě. Nebo směrem ke mně. Tak běž někam. Ne sem, ale vole. Čic. Tady se mu podle mě jako vůbec nedá drnout. Vidíte, prostě to nejde, protože... Protože jakmile začnu utíkat, sprintovat, tak naše postava se během 5 vteřin unaví. To prostě mi přijde úplně tak stupidní, takovýhle prvky. Nejlepší je vždycky, když úplně nějaký trénovaný voják hraje za největší borce na světě, ale nedokáže sprintovat více jak 5 vteřin. Tak, teďko hlavně... Nelez sem, jsem chtěl říct! Ah. Aha, tak asi ne, hele. Myslel jsem, že ty bedny tam budou hrát nějakou roli. Jaký bedny? Já ideálně, kdybych to na něj schodil, že jo, samozřejmě, ale já tam ani nemůžu jako proběhnout, že bych rychle proběhnul, to prostě spadne rovnou na mě. A na něj to očividně nepadá, nebo já nevím, prostě. A je pokaždý někde jinde, takže je to hrozně nevyspetatelný. A skákat nemůžu, takže tohle třeba přeskočit nemůžu. Asi v tomhle ohledu je ta hra dost jako nevyspytatelná, což jako není zrovna to nejlepší. Kde je teďko, jako by mě zajímalo. Tadyhle. Jo, ale tak tady, No, dobrý, no. A, pozor. Ví o mě? Neví o mě. Ne, dobrý, tak jsem se mu ztratil. Poprvý, co jsem se mu ztratil. Ale... Já teďko nevím, vole. To blbě, je úplně jasný. Teď. Ty kráso. Kočka je nechutná, když leze, no to jo. Já teďko zase, ježiš, on jde zpátky. Hele, ale tady kdybych byl možná. Okej, nejde zpátky. Otoč se, hajzle. Otoč se. Počkám tady. Předpokládám, že půjde zase sem. Možná, ale že se pletu. Pletu. Šel někam úplně do hajzlu. Do prčic. A tam já nemůžu, protože tam je ta krabice, že jo, která na mě spadne. No to je fakt v pytli teda. Jak dlouho budeš streamovat, no? To teda nevím. Dokud nevykvetu. Radostí. Hele, ale teoreticky, kdybych se tady schoval a počkal. Tak sem třeba přijde. Moje kamarádka nemůže psát do komentářů a říkala, že jí je to líto, protože vidí, jak všem čteš komentáře a ona nic, co má dělat, nebo jak s ej to i sos. Netuším, proč to nejde. A pozor. Asi do té doby, dokud to nedohraje, no to nevím. Já teď vůbec nic nevidím, jo. Kde je?
Kam odešel? Vole, kde je? Okay. Ty vole, to si ze mě děláš fakt prdel. Aha. No. Tak. Kam běžíš? Ne. Prčic. A teďko já nevím, kam půjde. Otočí se a půjde směrem ke mně, nebo půjde na ne, jde do těch... Do těch regálů tady. Ty vole, já se z toho zvencnu. Proč běží? Máš něco k pití, Martine? Mám. Vodu a čaj tady mám. Okej. Okay. Tak já se napiju. Chce to. Klídeček, pohodička, to je blbej robot. Bobot. Bobot, no. Neboli blbot. To jsem vtipnej, co? To je tak jediný, na co se jako zmůžu. Když ne na postup hrou, tak aspoň na vtip. Budu mu říkat blbob. Tenhle stream by se měl jmenovat spíš Temná hodinka s Marťou. No to by bylo dobrý, no. Kde zase je, ty vole? Tudy já nemůžu, protože na mě spadne krabice, ty vole. Protože asi tady dělám ohromný otřesy. Vůbec netuším, kde on je. A? Okej. Tamhle. Asi už jde zpátky. Pro mě dobře, já ho tady odchytím prostě. Tady není, počkám a tady ho odchytím. Dobrou chuť přeji, ať se napiješ. Dobrou chuť, ať se napiju. Ale jo, děkuju. Předpokládám, že za chvíli uvidím tamhle vzadu očička. Jak on jde. Nebo doufám, že se tak stane. Temná hodinka s Marťou. Ano, vítám vás všechny. Díky, že tu jste. Je tu s námi i Liška. Víte, co bude úplně úžasný, až se mi to teďko... Tohle se jako řekněme, přiznejme si to hodně dlouhý pokus, ať se mi tohle to nepovede. To bude fakt bezvadný. Tak kde je ten šupák? Haló? Tamhle je. Co tam dělá? Tam nemá bejt. Tam nemáš bejt, ty. Ty vole. Ne, dobrý. Asi. Dobrý. Jo, dobrý. Dobrý. Tak pojď. Pojď za mnou. Tady ty, trotlíku. Come on. Kde je zase? Mámhle, už tam jde. Není náhodou ta liška nafoukla? Ne, není náhodou nafoukla. To je plyšová liška. Plyšové lišky se nenafukují. A nebo se tenhle stream může jmenovat Marťa versus blbej robot. Samozřejmě. Podělaný svinský robot. Co si myslíš o robotech? Z dnešní zkušenosti? Nic moc. Tak. Lester 13, mnohokrát ti děkuju. Lestře. Hned si to přečtu. Já jsem teď v takový vypětější situaci. Jako děláš si ze mě prdel? Ahoj Marťo, je to super hrora, baví mě to sledovat. Fakt, mě to teda přestává bavit hrát trošku. Ty debile, tady jsem, vole, pojď si pro mě!
Jako vážně? To jsi jako všimnul, že tam jsem? Co spíše, co si myslíš o blbotech? Blboti mě pěkně štvou. Bože. Mě by zajímalo, jako jestli je na tohle nějaké jako jasné řešení, jak tohle to prostě udělat jednoduše, jo? Protože už jenom to, že on pořád je někde jinde. Tak, teď jde no, dobrý, ty. Super. Tak přímo úžasný. Kam jde? OK, jde sem. Fajn, tak jo. Dobrý. A je to v pytli. Prostě... Nemůžu běhat více jak 5 vteřin. Možná ani to ne, kdyby... To ani není 5 vteřin prostě, co můžu sprintovat. To je... Jsem trošku už vydeptaný z toho. Hele, jak tady leze hajzle. Počkejte, ale možná, kdybych šel tady na druhou stranu takhle. Kdybych mu to mohl vzít skrz toto, by bylo dobrý. Což nejde. Asi. Kde je? Tady. A mimochodem asi si fakt nevšímá té baterky, jo? No, tak tohle je super. Já už nechci! Nechci! To je hrozný! Tohle mi nepřijde jako zrovna jako chytrý level design teda. Třeba to s tím tabletem to bylo dobrý, ale tohle to mi přijde docela taky hloupoučký. Hlavně to, že on je prostě po každém načtení pozice je někde jinde. To je prostě tak hrozně jako nevyspytatelný díky tomu. Uklidni se. Děkuju za radu. Fakt mi to pomohlo. Ne? OK, ale co nesmím, tak chodit okolo něj. To on uslyší. No jo, jenomže když jsem skrčený, tak ho zase nedoženu. Uklidně se. Děkuju, to mi pomohlo. Jde směrem sem? Nebo jde směrem na druhou stranu? Prostě nemusíš cvičit, ať si rychlý. Jo. Tamhle, dobře. Budeme doufat, že nepůjde takhle. Přesně to jsem chtěl. OK. To je dobrý, tak on asi fakt nevidí tu baterku, takže s tou já asi, jo, ale tohle je dobrý, tohle je přesně, tadyhle asi je to pro nás nejlepší, kam... Pryč. Pryč. Opatrně, pomalu, rychle, nenápadně, pryč. Klepu jako svinat, jo. Ale já věřím, že teďko to bude dobrý. Teďko, jaký je cíl této hry? Utéct z týhle debilní robokočce. Nebo bobokočce? Blbot. Mimochodem, já nechci tyko začít tady sprintovat a celý si to zkazit, jo? Takže proto se radši takhle krad... No, přesně, tamhle bych do něj k němu vlez a byl by konec. Jen zmizni ty všiváku jeden. Jen běž, ty všiváčko. OK, dobrý. Pí
píše, ta hra je nevyzpytatelná asi jako Martinovo vydávání Condemned Criminal Origins. Zásah kulých potopen. Ach jo. Oh, ano, děkuju, uložit. Ano, ano, ano. Co to bylo? Kamera, jo, nazdar. Tak, teďko, kdybychom zapomněli, o co nám jde, tak nahodit generátor. A mám nějakou kartu, že můžu asi dál jít. Tak tady asi, ne, já potřebuji jít zpátky, podle mě. Myslím si. Když ho uslyšíš, tak se zastav a nic nedělej. No, tak dobře. Jo, tady bych si tipnul. Nebo, ne, na žlutou? Nebo, ne, tadyhle prostě to je, že to potřebuji nahodit, jasný. OK. Dobře, tak možná, že... Tak asi sem. Jep, sem. Zavírám radši, zavírám. Ne, že by si oni neuměli otevřít dveře, což oni umějí. A výborně, cívečka, jasný, nejsem. Co? A ok, ok. Tak jo, tak fajn. Oh, no connection. Prohlídnem se. Já mám vybitý baterky. Tablet has died. Completely. I can charge it in the office. Matthew has a charger on his desk. Super. Takže jdeme do toho. Jdeme do kanclu nabít tablet. Výborný. Haló? Já tady jenom proběhnu, jo? Jen tady proběhnu. Jen sem takhle proběhnu. Tak. Uf. Ufiky, uf. Kde je nabíječka? Nabíječka? I need to find a way to break the lock on the kitchen door while the tablet is charging. Otherwise, I won't be able to get out of here. It looks like there was a crowbar in the warehouse. Crowbar. To jako jdu znovu do toho skladiště, to jsi tam všimnul předtím. OK. Předtím jsi tam všimnul páčidla a řekl jsi, ne, teď koho brát nebudu, to bude sranda potom tam jít bez tabletu, který se mi bude nabíjet. Ten počítač nebyl rozbitý, že ne? Že ne? Jak nahodíš pojistky, můžeš si nabít ten tablet. Ano, ano, to jsem udělal právě. No dobrý, no tak jo, tak jdem do skladiště asi znova. Proč sakra ne, že? Jak bylo streamu? Hodinku! No tak uvidíme. Uvidíme, jak ještě dlouho budem. Třeba se k tomu ještě vrátíme, k té hře někdy. Přece jenom ještě... hele, můžu skočit do díry konečně už zase. Ne? Můžu, jistě. Přeci jenom. Ještě tam dvě epizody čekají na vydání, takže třeba ještě se k tomu vrátíme. K čemu jsou ty mince? To mi pověste, jako jestli no, za to je jenom nějaký achievement, protože objevují se tam znovu, ty, který jsem sebral. Co já vím? Ne, ale nechci už chodit. Tam se mi to fakt nelíbilo. A to tady ještě omrknu, jo? Jestli tam bude pořád ta... ten robokocour. Mi to fakt nebude se líbit. O, pozor, doprčit, sem se dá jít. Mince. Haló? Můžu tam zalézt? Nemůžu. Škoda! Zalez, zavři, teda. Ne, blbý světlo. To jsem se osvítil jako sám sebou, jo. OK. Ne, zase. To je školička, co? Hlavně neutečte, dětičky. Tam, kam jde, že může na tebe vybafnout. Já to vím, já jsem to hrál. OK. Tam, kam jde, je, na tebe může. Takže zamčeno. Takže tady zase, tady nic zase. Dobrý. Tak jdem, no tak jo, tak jdem zpátky do toho skladiště, samozřejmě, jasný. Jo, tady víme, že se dalo jít, jasně, tady už jsme byli. Dobře. Dobře. No tak jo. Tak hro se ulož, prosím.
Pravidelně se ukládají hro, jo? Je tam pořád. Martin, v klidu, mě buší srdce víc než ty. Jo, tak jako... V klidu jsem, ale... Jak? Hajzle, debilní, podělanej! No, já hlavně ani nevím, kde je to páčidlo tam, jo? Prostě nemohl si ho vzít sebou rovnou, když tam ještě viděl ten zámek. No nic, tak jdem. Nebudu se vztekat. No. Proč jsou otevřený dveře? Proč jsou teď jako otevřený dveře? Jdeme na hodinka. Really? Marťo, proč natáčíš na druhý kanál? Jaký druhý kanál? Tohle je můj jediný kanál. Do prčic, hnus tohle je, fakt hnus, velký nechutný hnus. Continue. Jasně, dáme si to znova, jo prosím. Já se bojím, někdo píše, lololol. To bude dobrý. Rico Pusher. Tak hodně štěstí s Bobotem a příjemné hraní s Čajíčkem. Já ti mnohokrát děkuji, moc si to vážím. Děkuji za podporu. Nejenom za příspěvek, ale i za slova podpory, opory. Každý občas někdy potřebuje. No ne, jdi do prdele, ty blbá kočko. Ach jo, tohle je opravdu bída teda. Myslím si, že za tu dobu, co jsem tady chcípal, tak už by se nabilo takových tabletů. každou vteřinu se bojí podívat za sebe. Už jsem tam psal několikrát. A jako kdo se každou vteřinu bojí podívat za sebe? Já? Já ne. Musím nechat projít toho Bobota. Jo, jde sem. Jo, tak to je výborný. To je... Super! No dobrý, tak jo. Jo. Hele, tak to, tak schválně, jo. No. Tak to byl sprint, přátelé, jo, jen tak mimochodem. Tak jdem. Jsme ho trošku nahnali. Tak uvidíme. Jdem nejít páčidlo. Jsem fakt zvědavý. Zase aspoň mu nebudu muset sát na ocas, už doufám teda. Jak je Martin? No, tak trošku. Under pressure, put the down on me. Martě je trošku under pressure. Zajímalo by mě, jestli by ta hra byla tak děsivá, kdyby ten robot byl třeba imitace kachny. Zajímavý uvažování, teda co si půjdem. Předpokládám, že samozřejmě páčidlo bude úplně na konci, takže jdu na konec prostě. No. Myslíš, že tomu robotovi to lidské maso chutná a jestli jo, tak není z toho přejedený? No země, kolikrát mě už sežral, pokud, tak musí být přejedenej teda, podle mě jako na několik, co to pípá, na několik zim dopředu. Ale já ho neslyším teďko, takže to je dobrý. No ale nevím taky, kde je to páčidlo, že jo. Haló?
Ale peníz. No ne, tak dobře, takže páčidlo tady není, tadyhle. Říkal, že tam je páčidlo, ne? Já jsem zrovna to jako tomu nevěnoval takovou pozornost, ale myslím si, že říkal, že viděl páčidlo tady ve skladu. Teďka to může být kdekoliv, že jo? No ale tak, asi ten robot tady už není. Asi odešel pryč. To znamená, že se s ním střetnem potom. Páčidelko. No, tak bejt Gordon Freeman, tak už si dávno poradím samozřejmě, že jo. Ale ne, já jsem tady nějaký ňuma. Ani páčidlo neukáže najít. Fajn. Bacha, může tam být čára. Když projdeš, tak umřeš. Co? Halo? Já zavřu. Tady mě to zabije, no. Když spadnu. Teda projdu. Když tam chodit nechci. Tyfuku, kde je? Kde je? Já doufám, že mám být tady a že ho mám tady někde najít. Kdybyste se ho všimli, jo, tak mi prosím tě hlavně dejte vědět. Je možný, že já třeba zrovna mi oka cuknou do chatu nebo něco takového, což se prostě děje. Při tom streamování, už při samotném nahrávání, když člověk prostě mluví a snaží se soustředit na to, co říká, tak to soustředění je trošku nižší. A teďko ještě při tom streamu, při tom živém vysílání, kdy člověk se snaží trošku s váma interagovat, tak to samozřejmě se snižuje pořád. Takže klidně, kdybyste ho viděli, tak mi řekněte. Co hrají za hru? Je to v názvu, někdo odpovídá. Přesně tak, já jako tohle tu otázku jako opravdu už nepochopím asi v životě. Stejně otázky typu, o co jsem přišel po tom, co někdo přijde hodinu po tom, co ten stream běží. Tak přišel si o hodinu? He, ty vole. Tak ale. Asi si odskočil. Kdo? Ten bobot? Blbot? Jasně, dobře, ale tak... Je taky možný, že já tady vůbec páčidlo vzít nemám. Ale typnul bych si, že mám. Zdravím Lišku. A Liška samozřejmě taky zdraví. A už tam máme skoro 100 lajků, takže děkuji vám. Děkuji. Já fakt nevím. Nebo měl páčidlo na sobě, že jsem měl vzít páčidlo jemu? Marťo, a nepleteš si tu hru z Half-Life, že ne? Jako když tam někde není páčidlo, tak myslím, že jsi něco popletl. A ne. Nemáš páčidlo? Potřeboval bych páčidlo. Kam jdeš? Tam to páčidlo není. Není? A neříkal něco, že ho viděl v tom warehouse? Tak kde je páčidlo? A mám vzít páčidlo? Jsi strašně super youtuber, sledoval jsem tě, když mi bylo 6 až 7, nevím přesně, na kanálu GMS videa. Děkuji, jsem rád, že sleduji stále. Tak já nevím, já jdu doprčit odsaď. V jaké hře je podle tebe nejhorší fyzika? Za mne v Minecraftu. Novým Battlefieldu.
Pacilo, pacilo, kde pak jen si? Pacilo, čilo, pa. A kde je ta? Kde je ta příšera? Tarada. No se taky teoreticky můžu jít podívat, jestli už nebude nabitý ten tablet. To je, vole. Ne? Jo, on baterku asi moc nevidí. Nazdár, vole! Čau! Ty jsi slepý, měl jsi tu tam tu věc. Jo, kde? Tu věc. Umřu. Nebo ne? No tak ne. Prčic. Tak jo, já si myslím, že to dneska stačilo. Že to stačilo. To zní jako kdyby chodila kachna, no. Přátelé, trvalo to malinko přes hodinku, takže hodinku jsme naplnili, to jsem rád. Mimochodem, když dám New Game, Revenge, to je pořád, jsem v první epizodě, jo, jako, tak to je ústý teda. Jsem zvědavý na ty další, no tak, hele, klidně se k téhle hře budem vracet, protože si myslím, že jako za to stojí, ale tenhle ten začátek, nebo tohle ta část tam mě jako moc nebavila a přišlo mi to takový jako krkolomný, ale dobrý, budem se k tomu klidně vracet, pokud sami budete chtít. Ode mě je to dneska všechno, doufám, že jste si hororový páteček užili. Samozřejmě Liška vám taky děkuji, já vám děkuji za příspěvky, za lajky, budu rád samozřejmě za ty odběry a ty zvonečky, o kterých jsem mluvil na začátku. O víkendu se budu snažit, aby určitě něco bylo. Riko, ježišmarja, děkuji, ahoj, kdy bude konec streamu cca plus minus, škoda, že tě sleduje tak málo lidí, podle mě si super youtuber právě kdy. Právě jsem dnes dokoukal celé Vuzor Daddy. Konec streamu je teď, já ti mnohokrát ještě děkuji za takhle příspěvek nakonec, takže ty seš borec nakonec, Riko, díky ti moc a vám všem taky samozřejmě hrozně moc děkuju. Mějte se krásně, mějte krásný pátek, mějte krásný víkend a já se o víkendu budu snažit, abych vám tam něco nasypal. Ať už to bude nějaký video, nebo byl nějaký stream, třeba nějaký noční nebo normální, protože jste si odhlasovali Warzone a tak dále. Ale to se snad všichni dozvíte s předstihem. Pokud si tam samozřejmě dáte ten odběr nebo ten zvoneček, tak by se vám to mělo co možná z největší pravděpodobností donést. Mějte se krásně a budu se těšit na vás všechny.